která nefunguje moc dlouho. Asi 3/4 roku, takže jsme strašně rádi, že tady můžeme být. Vydali jsme album, který si můžete koupit na stánku. Je to naše úplně první album v životě. Debutový album. A měli jsme to štěstí, že jsme narazili na ty správní lidi. A dva kluci, kteří se shodou okolností hrajou v kapele, která tady dneska vystupuje, tak nám to album produkovali. Jirka Urban je tady? Je tady Jirka Urban, prosím vás, velký potlesk pro mě. Dáme si s ním jednu pecku, která se jmenuje Továrna na vzpomínky. Smrti se mi